Bílá, ale na jak dlouho? Na pořád, aby bílá zářila jak má. Sen? Vůbec ne. Bělící prášek puer rozzáří bílé ručníky, světlé utěrky, látkové pleny, ale i stálobarevné prádlo. V teplé vodě umí hotové divy. Aktivní kyslík z prádla odstraní i tu nejodolnější špínu. Před běžným praním stačí puer přidat k oblíbenému prádlu, zalít horkou vodou a nechat do rána pracovat. Ráno je hotovo. To nejlepší nakonec. Bělící prášek puer nese nejpřísnější certifikát EcoGarantý. Máte jistotu, že z vaší pračky neodchází zbytečná chemie.